Po vydařeném prvním setkání rodáků obce Trnávka se sešel rok s rokem a nejen trnavští rodáci, ale i jejich příbuzní, přátelé a sousedé z okolních obcí se sešli opět letos v květnu na historicky druhém ročníku této akce. Slunečné sobotní odpoledne začalo těsně popolední ve staré škole výstavkou fotografií a různých historických zápisků a dokumentů z obecných archivů i soukromých sbírek. Tam se již srdečně zdravili první návštěvníci, poznávajíce své mnohdy dlouhá léta neviděné kamarády, spolužáky i známé. Z černobílých fotografií sálaly vzpomínky a příchozí si je nadšeně prohlíželi, poznávali své přátele a vyprávěli si navzájem, jak bylo za dob minulých, dřívějších, ale i těch nedávných. Kolem druhé hodiny se zájemci přesunuli přes ulici naproti do kostela, kde mohli zhlédnout nástěnky mapující historii místního farního sboru a vyposlechnout koncert sboru Českobratrské církve evangelické, který kromě církevních skladeb zařadil i známé lidové písně. Vítám vás, zdravím. Poté program pokračoval na hřišti v Ráji, kde celé odpoledne vtipně provázel pan Jiří Drábek. Budeme tady zpívat, budeme tady recitovat, budeme tady povídat nepřístojnosti, ale budeme děti tady si užívali malování na obličej a skákací hrady byly dobývány těmi nejmenšími po celé odpoledne. Kapela Votvrk začala své vystoupení známými tóny a příchozí si za doprovodu pohodových skladeb i občerstvení vychutnali atmosféru celého setkání. Nezacházej slunce, nezacházej ještě, já mám potěšení. Po úvodních tónech si vzal slovo starosta obce Trnávka pan Radek Valenta a přivítal všechny návštěvníky této události. Rád bych vás tady přivítal na již druhém setkání rodáků a přátel naší obce. No a pokud byste chtěli pomoci potlesku tady přejít, tak je to na vás. Zajímavým zpestřením slunečného odpoledne bylo vystoupení tanečního sboru z Chvaletic. Dívky se předvedly v plné síle a odměnou po několika ukázkách jim byl potlesk všech diváků. Z mateřské školy v Řečanech nad Labem přijeli i ti nejmenší a zaspívali několik písniček. Poutavým vyprávěním nás zavedla paní starostka Kladrub nad Labem, inženýrka Lenka Godhardová, do historie vzniku kladrubského hřebčína a chovu nádherného plemene starokladrubského koně. Má své plemeno, své starokladrubské koně a byl to kůň pro císaře, pro krále. Tak jako dneska pan prezident musí jet nějakým hezkým autem, tak tenkrát zase teda se muselo jet s nějakými krásnými koňmi, krásným kočárem. No a právě pro tyto účely byly chováni původně koně starošpanělští, no a tím, že tady žili pak dlouhá léta, tak se jim začalo říkat kladrubští a posléze teda starokladrubští. No a od toho svého začátku, od toho roku 1579 až do roku 1918,
tak to byly koně ceremoniální. To znamená, že právě když panovník někam jel, tak si nechal zapřáhnout pravidla 8 nebo 6 takových nádherných koní. Ten starokladrubský kůň má vysokou akci předních končetin. Zvedá ty přední končetiny, aby to vypadalo krásně. A většinou teda se zapřehali také hřebci, protože chtěli imponovat. Po zajímavém vyprávění následovalo vystoupení dětí z pěveckého sboru Myšáci základní školy v Řečanech nad Labem. Dne nabité bohatým programem uteklo jako voda a v nastalém podvečerním šeru zahrála kapela Není pozdě schvaletic. Taneční kreace na sebe nenechali dlouho čekat a hudební večer se tak rozjel na plné obrátky. Po příjemném odpoledni a roztančeném večeru rozzářil oblohu nad parkem opět krásný ohňostroj místního ohňostrujce pana Šolty. Nám nezbývá než dodat, že setkání rodáků se vydařilo dle očekávání a těšíme se na vás tentokrát až v roce 2017.